Zdravím všichni příznivce Skyrimu. Jmenuje Thanatos, CZ666. Rozhodl jsem se dělat takové Skyrimu čistině. To je konvertina Thanatos, kterým ho dám projít Skyrim. Takže se dáme do toho. Začneme. No, jsem začal nedávno, teďka, takže úroveň jsem jednička. No, zase postupně vylepší, vyskylí a všechno. Vezmeme hnedka nějaký fight. První fight. Já tady toho krýtva zabijem. Ty půjdeš. Pojď. Tohle to bylo dost koho. Učivně jsem vytězil já. Budíš dovnitř. Uvidíme, co se nám předvede dál. Na boje. No, sami vidíte, úroveň jedna. Nic zvláštního. Takže jde na začátek. To si schodím, že dole mě čeká nějaká jistá past. Koukám, nějak můj plán nevyšel, tak to... Víte? To past, že mě spadla na hlavu a by nebylo dobré. No, poslouchávat trošku. Podle mě si čtete to, co mluví. Tohle to uděláme takové menší přepadení. Takové tiché vraždy. A musíme na chvíli počkat, až se rozejdou. Až ten jistý kripl bude spát a tady ten až odejde pryč. Takže chvíli musíme vyčkat, než se vzdálí od mého vražedného cíle. Žít. Tichoučku. Polehoučku. Sakra, slyšel mě. Schovat. Ale nevadí, jdeme na ně. Pojď. Zase kdo z koho? Očividně jsem to zase vyhrál já. Ten meč vypadá špatně. Je lepší. Jdeme dál. Kombo, ani být nemuselo. Takže jdeme se dál. A zabijeme si ten most. Teda, pustíme se dolů. Jdeme parkour. A na ně. Au. Jo, bylo už na sekera. No, zabijeme ho jednoduchým způsobem. Padli. Tak ano, něco se tady zapomněl. Hodíme sekeru, jdeme dál. Uvidíme, co nás čeká dál. Ta banditka. To se odevřela dveře prdelí. Google, nevadí, hlavně že je po ní, důležité. No, tady mám taky nějaké oboručné zbraně. Roby nějaké. Nevadí. No, dítka zapíchla. A nejsem. Peníze potřebujeme. Čeká jenom kousek.
to bylo Epic Combo. Zlepšíme si to trošku. Zlepšíme na 18. Asi nás někdo slyšel. To vůbec nevadí. Je, šípy za náma letaj. Tohle bolelo. Kostřelec musí zemřít. Au. On mě trefil do krku, to není možné. Luk máme, luk nepotřebovat stejně. Lukem budeme střílet velice málo. Taký válečník. Spíš ničitel. Bouční zbraní. Bereme poklad. Kamen je zásné, samé peníze. Tuhlu. Sebereme všechno skoro až na zbraň. Můžeme jít. Meč, ký vůlční. Máme. Možná, že nikdy si najdu. Líbil. Takže. Takže dámy a pánové, toto je všechno. Přeji hezký den, další let's play, přijde za moment.